Víš, já se budu žádný, dneska je to Akta Z, sezóna 2, epizoda 2, a nevím, jak je to jaká je to epizoda. Takže, asi že aspoň Akta Z bude těch pět videí, protože ten pěkný pes, to myslím, že zůstane, to ten se zůstane, to je nechuť. Byl zájace, já ho zabiju, až najde. Tak jo, a kde se, pojďme na to. Přítomnost skrytých příšer je předmětem nepřetržitých debat. Následující příběh je inspirován možností jejich existence. Některým divákům může připadat tento materiál mimořádně barvitý a znepokojivý. Doporučujeme diváckou zdrženlivost. Okres Lee, Jižní Karolína. 29. července roku 1988 jel Chris Davis pozdě z práce. Popsal, jak k němu běžela vysoká, temná postava. Řekl, že mu ten tvor vyskočil na střechu auta a pak se na střeše chvíli držel. Ať to bylo cokoliv, drželo se ho to. Chytalo se to dveří, chytalo se to kapoty, doslova to skákalo po autě. Svými zuby a drápy to dokázalo proniknout i plechy. Ještěrčí muž už zaútočil na člověka nejméně ve 12 případech. Byl vyděšený téměř doslova až k smrti. Ještěrčí muž. Existují tvorové, které věda odmítá uznat. Ale nová technologie nás nutí se ptát, co to je ve skutečnosti. Když to vidíte na vlastní oči... Dál od té holky! Když to naše kamery zachytí... Existuje to? Vstupte do říše, kde se fakta setkávají s fikcí. Opravdu, viděla jsem to. Kde se věda setkává s legendami a kde ožívají noční můry. Střílej! Věříte? Skupina Nova uvádí Akta Z, Ještěrčí muž. Policie, co chcete nahlásit? Myslím, že se mi někdo chce dostat na zahradu. Můj pes štěká. Můžete sem někoho poslat, prosím? Můžete ho popsat? Je to muž či žena? Nevidím ho. Počkejte, je na zahradě. Žene se za mým psem. Dobře, dejte mi adresu. 142. Ubližuje mému psovi. Vaši adresu? Prosím, pošlete sem někoho. Peyton 142. Dobře, madam. Ach, můj bože, pomoc, co je to, bože, bože, můj pes! O dva týdny později. A nyní díky zvláštnímu povolení můžeme spolu s místními hasiči vstoupit do kanalizačního systému a natočit pro vás dramatickou záchranou operaci. V roce 2008 se reportérka Chrissy Cooperová a kameraman Derek Green vydali natočit zdánlivě banální lidský příběh pro místní kabelovou televizi. Řekněte mi, kudy váš kocour do toho kanálu vlezl? On tam nevlezl, něco nebo někdo ho stáhl dolů. Možná nějaký člověk, či zvíře, nebo třeba aligátor. No, to by byl úplně jiný případ. A už přijíždí hasiči. Po několika neúspěšných pokusech o záchranu kocoura ze strany veterinární služby se na místo vydávají na pomoc hasiči Trevor Andrews a Dana Coldwellová. Musíte hned za ním dolů. Dobře, madam. A chytit ho. Najdeme vám ho. Jak se vaše kočka jmenuje? Pan Smithers. Pan Smithers, najdeme Smithers. Ho. Tento zdánlivě banální incident svedl dohromady malou skupinku lidí, která měla v temných tunelech pod povrchem města zažít děsivé setkání. Toto jsou jejich záběry. Jdeš dolů nebo ne? Jo, jsem hned za tebou. Dobře. V pořádku? Jo. Myslíš, že tady tudy jsem spadl? Pravděpodobně. Nemohl odejít daleko. Já bych nešla. Tady je to hluboký, držte se vlevo.
Jste v pořádku, slečna? Ano. Držte se tady u strany. Kameraman půjde také s námi? Jo, podržíte mi někdo kameru? Moment, moment. Vteřinku. Tak, dobrý. Máte ji? Jo, mám. Jdeš, Trevore? Jo, vydrž. Přejděte to a držte se vlevo, ano? Kanál 237, 1536. Takže jsme tedy dole v kanále a hledáme kocoura, pana Smithersa. A podle pachu je jasné, že jsme tady opravdu v kanále. Tak tohle jsem dneska v plánu neměla, Trevore. Zajímalo by mě, kdo tu dělal výzdobu. Pojď dál. Neměl by být moc daleko. Jste v pořádku? Jo, jsem, děkuju. Dobře. Dobře. Trevore, tohle je odporné. No jo. Co jsi jí provedl, že nás poslala sem? Jen jsem ji pozval na rande. Opravdu to tak je, nic jiného jsem neudělal. Nejenom, že mi za tohle dlužíš oběd, ale i večeři. Vlastně myslím, že bys jí měl za tohle uvařit. Dobře. Fajn, to mi stačí. Jste v pořádku, vy dva? Jsme v pohodě. V pořádku? Jo. Co je to? Nic to není. Bacha! Podívejte se na to. Bože můj. Co to sakra je? Zdá se, že jsme našli pana Smithersa. Bože. Kdo to udělal? Slyšel jsem, že tady žijí aligátoři, takže... To je jen mýtus. Žádní aligátoři tu nejsou. To jsou jen úchyláci, co nemají nic lepšího na práci. Jo. A máte po příběhu. Můžeme vypadnout? To je smutné. Jdeme. Tak jdeme. Zpátky. Panečku, to je hnus. Slyšeli jste to? Jo, já jo. Kočka. Vypadá to, že má ještě 8 životů. Můžete jít dál. Nevrátíme se? Ne, když už jsme došli tak daleko, tak to doděláme. Jo? Ano. Pozor, kam šlapete. Jistě. Ještěrky jsou plazy. Jsou tedy samozřejmě studenokrevní. Mnoho ještěrek v jihozápadních amerických pouštích jsou lovci. Živí se drobným hmyzem. Některé žerou myši. Velké ještěrky samozřejmě žerou větší zvířata, prasata a cokoliv, co jim přijde pod nos. Nejznámější setkání se odehrálo v roce 1988. V místních novinách se objevily kresby spodobňující ještěrčího muže. Těch setkání se odehrálo víc. To nejznámější nahlásil muž jménem Chris Davis. Slyšel a viděl, jak se k němu blíží nějaká věc. A to hlavně díky silnému dusotu a rychlosti, s jakou se to blížilo. Byl vyděšený téměř doslova k smrti a i tak později vypovídal. Okamžitě se obrátil na místního šerifa. Ještěrčí muž už zaútočil na člověka nejméně ve 12 případech. Ti lidé byli na detektoru lži. Výslechy byly nahrávány. Museli nakreslit to, co viděli, a když to neodpovídalo tomu, co popsal 17-letý Chris Davis, tak je zatkli zamaření vyšetřování. Tak, jak vidíte, jsme pořád v kanále s místními hasiči a hledáme kocoura pana Smithersa. Během pátrání jsme narazili na mrtvoly jiných zvířat. Sledujte tento zajímavý příběh i nadále. Tak jdeme. Udržíte s námi krok, nebo se chcete vrátit? Musíme sebou trochu hodit. Fajn, můžeme. Určitě? Jo. Tak jdeme. Tak pojď, Dereku. Co to je? Nevím. Slyšel jsi to, ne? Slyšíš to, ne? Jo. Co to je? Co tady děláte? Jen tady hledáme kočku. Leží jich tu hodně, ne? Ne, hledáme živou kočku. Musíte odsud vypadnout. Varuju vás. Tohle není místo pro vás. Musíte odsud vypadnout. Krátce po sestupu do kanálu hasiči Coldwellová a Andrews narazí na záhadného muže s podivnými škrábanci na tváři.
Bez ohledu na jeho varování před nebezpečím se vydávají dál. Poslechněte mě, vypadněte odsud. Hned. Tamhle je, už toho mám pokrk. Stůj! Dejno! Zůstaň s nimi, hned se vrátím. 17 hodin 48 minut. Zatracená kočka. Pane. Pane Smithersi. Kocourku. Kocourku? Jsi to ty? Ale ne. 6.14, co to sakra bylo? 6.14, mám za to, že pan Smithers je už se svým stvořitelem. Půjdu to prověřit. Rozumím, postupuj opatrně. No tak, pane Smithersi. Trevore! 6.14.8, dejno! 6.14 základně, potřebuju sanitku ke kanálu na Andersonově ulici, rozumíte? 6.14 základně. Dejno! Poslouchejte, chci, abyste se vrátili na povrch. Dobře. Tady už nic nenatočíte, jasný? Jasný. A opatrně. Jdeme. Dejno! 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 Tito tvorové vypadají jako humanoidní plazy. Jsou mezi 1,80 m a 2 metry vysocí. Lidé popisují, že mají nazelenalé šupiny a běhají po dvou nohou a mají kůži asi jako aligátoři nebo ještěrky. V přírodě není nic, co by se tomu tvorovi nějak podobalo. Ale zajímavý je pohled na lidské nemoci. Existuje nemoc zvaná ichtyóza. Lidé, kteří ji trpí, mají na velkých kusech kůže šupiny. To, že se podobá ještěrce, že někteří lidé tvrdí, že mu rudě září oči, že jeho obvyklé chování vůči lidem je, že na ně útočí, jeho chování vůči nám je opravdu agresivní, to vše přispívá k tomu, že se lidé bojí. Kousal do všeho. A tady vidíte, kam se zakousl a úplně to prokousl. Otázka, co mohlo způsobit takové škody, znovu otevřela debatu. Říká se, že je to ještěrčí muž. Ať už to způsobilo cokoliv, tahle rodina neriskuje. Lidé okamžitě sahají po zbraních. Chtějí tu věc ulovit, chtějí po šerifovi, aby to našel a zastřelil to. V komoře je náboj ráže 10 mm. Můžeš. Zdraví vás, Chrissy Cooperová. Stále se hlásíme z kanálu, kam jsme se původně vydali zachránit kocoura. Nicméně jeden z hasičů, se kterými jsme šli, byl něčím napaden. Čím, to zatím nevím, ale zůstaňte s námi a přineseme další informace. Děkujeme. Jdeme. 18 hodin 23 minut. Ozdvojka. Dejno!
někdy může být za tím vzorce. Hej! Stát! Bože! Akta Z. Zjevení. Již po desetiletí kolují Amerikou kontroverzní příběhy o aligátorech a jiných dravých plazech žijících ve stokách. Ale je na těchto městských mýtech alespoň zrnko pravdy? Florida, rok 2001. Společnost spravující kanály pořídila tento záznam z vyprošťování velkého aligátora z městské kanalizace. Ačkoliv je mnoho příběhů o velkých plazech obývajících kanalizaci smyšlených, na Floridě opravdu tito tvorové občas zabloudí do kanalizace při hledání potravy a teplého doupěte. Hej! Stát! Stát! Dino! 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 Jsi v pořádku? Dino! Hej! Jo! Co? Jsem v pořádku. Určitě? Jo, jsem v pořádku. Ukáž, otevři oči. Dobře, co to bylo? Nemám tušení, nějaké zvíře. Tohle už není naše práce, musíme odsud vypadnout. Pomůžu ti na nohy, připravená? Jo. Dobrý. Kde máš ostatní? Řekl jsem jim, ať se vrátí na povrch. 19 hodin, 14 minut. My si musíme odsud vypadnout. Ne, vážně, musíme hned vypadnout. Já končím. Dereku? Trevore! Tak fajn. Bylo na čase. Chrissy! Oba sety. Největší ještěrka na světě je varan komocký, který dosahuje až 3 metrů a žije na několika indonéských ostrovech. Varani komočtí jsou velcí, rychlí a silní predátoři. Když na vás zaútočí několik varanů, jste ve velkém průšvihu. To zvíře je dost velké, aby lovilo savce, jako je vysoká, kozy nebo dokonce i buvoly a čas od času lidi, co mají smůlu. 19 hodin, 15 minut. Nenechám tě tady dole. Musíme odsud vypadnout. Chrissy! Chrissy! Běž! Chrissy! Honem, Trevore! Sakra, co je to? Dobře, měli bychom jít na druhou stranu, tudy! Dobře. Co? Je mrtvá. Musíme odsud vypadnout. Jo, jdeme. Ach, můj bože! Myslím, že nejděsivější na tom tvorovi je, jak mimozemsky působí. Tím neříkám, že je snad z vesmíru, ale je jiný. Musíme být otevření ke všem možnostem. Musíme uvážit jaderné elektrárny, okultní rituály, mimozemšťany. Možná si ho lidé jen pletou s podivně zbarveným saskvačem. Nebo možná opravdu existují humanoidní ještěrky, které zatím neznáme. Objevily se spekulace, že existuje druh ještěrce podobných tvorů, kteří žijí v podzemních tunelech, jeskyních, opuštěných dolech,
a podobných místech. Věřím, že ještěrčí muž je samostatný živočišný druh. 20 hodin, 3 minuty. Ne, pojď! Vydrž! Tak pohoď! Myslím, že se tudy dostaneme ven! Dobře, jo, to půjde! Rychle! Dobře! No tak! Tak! Dobře? Jo. Pojď, Trevore! Jo, dobře. Sakra! Nevejdu se tam! Pojď, rychle! Nevejdu se tam! Hele, strč mě zpátky, strč mě! Co chceš dělat? Strč do mě, hned! Co chceš dělat, Trevore? Zabiju toho parchanta. Buď opatrný. Jo, jasně. Potřebuju někoho důvěryhodného, kdo jim poví, co se stalo. Nikdo mi to nebude věřit. Tak se uvidíme venku. Trevore? Nebojím se tě! Zabiju tě! To je ale parchant. Teď odsud můžeme vypadnout. Pojď! Hasička Dana Caldwellová byla ošetřena a brzy propuštěna z léčby. Částečně snědená těla Chrissy Cooperové a Dereka Greena později vyzvedly místní úřady. Andrews a Caldwellová své důkazy předali příslušným úřadům, ale výsledky analýzy DNA ještě stále nebyly zveřejněny, což nechává bez odpovědi tu nejdůležitější otázku. Žijí mezi námi? Tento příběh byl inspirován možností, že skrytí tvorové existují. Diskuze pokračují. České znění v DV agentuře SRO v roce 2012 vyrobila CET21 společnost s ručením omezeným. Tomorrow is...